Ahoj, já tě vítám na Farlogu. Dneska tady máme kuriozní mašinu, kterou u nás v podniku nenajdete, ale mám možnost si zajezdit s Magnumem 340 s powershiftovou převodovkou. Mám za sebou HVčko 3000, pokud se nepletu. A vozíme řepu od tropy, od Tigra. Ještě jsem s tím teda nikdy nejezdil, a tak všechno jenom poprvé, že jo. Tak moc děkuji Pepíkovi, že mi to půjčil. Mi udělal možnost, viď? Díky němu, že si můžu zařídit takovouhle mašinu. A hlavně, že to mám pro vás konečně. Něco trošku extra. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Mě to trošku ukázal, jak to funguje, jak s tím mám pracovat. Takže jsem na to zvědavý, protože tohle je prostě mašina i bake, tohleto. Jo, to je mašina i bake, tohle. Je prostě super. Je mašina tohle, vole. No jo, já se od těch caseů neodpoutám, no. Ale tak, někdo chtěl video s Pumou, tak tady má video s Magnumem. Což si myslím, že je o hodně lepší. Takže máme video počkat tady, jo. Jo, dobře. Jako není to žádná sranda, no, s tím, nebo on si každý myslí, že to je jen tak hlář to, ale udělat dobrou hromadu. A políždět si pod to, jo, aby to měl hezky nasypaný, tak to není moc sranda. Aspoň budete mít takový speciál, no. Tak doufám, že se vám to bude líbit aspoň. A doufám, že to koupil na točení dobře, natáčel jsem to naslepo. Jsem to tam nastavil nějak. A to je snad největší soupravno, ještě vlastně kloubový Holand, to jsem točil. Kloubovýho Holanda vlastně jsem řídil největšího. A tohle je největší mašina, co jsem jakože řídil, no, de facto. A to pěkně na té útulný, jo, televizi a kamery a záclonky, to já mám rád čisto, tady má Josef, jo, má to pěkný. Moc ti děkuji, Josef, že si to můžu řídit. Moc si toho vážím, že jen tak nikdo nepůjčí takovouhle mašinu prostě, jo. Stěná, ale teď to ukážu a jeď. Tak doufám, že se vám to bude líbit, takovýhle vlog, far vlog, tak. Ale že by to bylo u mě běžný, jako že bych někam jezdil, to asi ne, tohle je zcela asi výjimečný, jo. Čekajme, co bude cova, nebude cova, dobrý. Ale jako je to super. Ta
To je moc. Vždycky musí chytit nějakou tu hranu a aby to měl hezký prostřed, aby to pak nikde nepřepadávalo. A to, že to teď jedu po druhé, po třetí, je docela dobrý, ale bude tak čas trošku blíž. Což tak řekne. Což je úplně bomba. Jo? Přes vysílačku se řekne, hele, potřebuji blíž nebo dál, jeď. No trošku dál, viď. Se pokouší držet tu hranu. Moc hezký mašina, moc pěkná. Akorát to zašpinění prostě zase u tohohle nedá tomu zamezit. Jo, prostě u řepy je mokro. Nebo někdy jo, může být suchý rok, ale teď třeba je mokřej, takže... Jak jsem se ještě natáčel, to je normální video, jo, ale... Nakonec Pepík jenom, hele, natoč si farlo, když už tady seš. Říkám, tak když jinak nedáš. Říkám, dobrá, no, když tady musím natočit nějaký, už něco má natočenýho. Musím to snad, to tý době sklidí, ale snad ne, dobrý, dobrý. Ohromná mašina tohle, to je. Bomba tohle, topka. Jako jsem rád, že mi to aspoň trošku jde na to, že s tím jezdím dneska poprvý a naposled asi, tak docela myslím, že to není tak zase tak hrozný. Máme si ještě jednu fůru. Ten power shift to je, to je paráda v tomhle, ale já se, jak jsem zvyklý na CVXO, tak bych si zvykl na CVXO. Tak jak jsem zvyklý na tu plynovou převodovku, tak to je většin úplně. To. Si dáme výložník dolů. Ještě se možná trošku couvnem. Tím je třetí, dáme větší rychlost. Vypadá po mě ta hromada hrozně. Počkej, to bude Josef mě proklínat, tyhle, co jsem tam udělal za hroznou hromadu, ale už to úplně vidím. Chudák Josef.
Chudák Josef, ten mě bude proklínat. A nebo taky ne, nebo to bude dobrý. Bude mít prázdno. Počkej, ještě zbytek tam musíme dát. By se ho člověk naučil. Naučil to na tom, ale na tom už dneska není těžkýho, že jo. Jen prostě uměl mě dobrou hromadu, no. Ale musí na to být člověk šikovný a tohle. V tom žádná. Tam už hrají těch prostě. To je bomba. Já si to úplně užívám, jako, proto moc tolik nemluvím, já si to spíš užívám. Tohle, to je prostě paráda, to je výjimečný tohleto. Jsem rád, že jsem dostal tu možnost s tím zajezdit. Protože u nás se vlastně ropa, řepa nepěstuje, tak je to pro mě něco výjimečného tohle. No. Vlastně točím to taky po druhý řepu, taky jsem točil tygra. To jsem točil na Moravských Budějovic, myslím. A to už je 3 roky zpátky. Jo. To je nějaký pátek, jako je, no, jsem točil, takže... Nějaký pátek to je teda. No, to ještě... On to ještě má místo. Odzadu sem? Jo. Dobře. Vypadá, jak bych měl za sebou sběrák, ale není to sběrák. Ale vypadá to tak, ano, vypadá to tak. Úplně cítím, jak se mi to GoPro úplně zahřívá, doufám, že, to ne, že se nevypne natáčení teda. Stejně otočím. Ale jestli tohle dobu, jestli už to budete vidět kolem Vánoc, já vůbec jakože nemám nějak pojem, kdy se to vydá, protože já to teď natáčím nějak moc. Jako ani by jsem to nečekal, jako že bych to natáčil tolik. Je to, jako, je to super, je to prostě paráda tohle. A já musím už něco jí natáčet ven, jinak už jako tady jinak to... Tady má něco napsaný, jo. Jinak Kejsák má John Deereáckou John Deereácký kabátek, vestičku. Ale je fakt teplá. Díky, že ji můžu mít.
který mi dostal vlastně za soutěž od John Deere. Ten jsem vyhrál. A jako je fakt teplá paráda, prostě to je super. Ty vole. Tam dole byl svák a to prostě on to krouhnul a to bylo prostě masakr. Jo. On to krouhnul. Říkal posměje, že to, co to bylo za hovado, co mu jezdilo pod ten, co pod něj jezdilo, nebo řekne, že aspoň docela dobrý na to, že s tím jezdil poprvý. Jedno z toho, mezi tím nic není. Mezi tím nic není. Třeba to bude dobrý, já nevím. Ale jo, zvykl bych se na takovou mašinu. Ne, že ne. Jak by se asi zvyk. Takže úplně topka tohle. Vypadá, vždycky vychází přesně, jakože to mozko přesně mu to vychází a to úžas, jsou to úžasné mašiny tohle prostě. Něco mazácký, prostě parádní a krásný a tohle. Nádherný mašiny to jsou, ať je to John Deere, ať je to Case, Class, jistě jsou to nádherný mašiny. Co si budeme povídat, tyhle ty nový, to jsou prostě nádherné mašiny. Takže dneska záleží hlavně na servisu. Jak je dobrý servis, tak... Nebo takhle, o koupi stroje už mnoho a teď rozhoduje servis, jo, protože... Ježišmarja, to mám křivý, jak prase. Ježišmarja. No, tak to mě nepochválí. Ty vole. O. Ačky jsme mu za zatáčky, my jsme takhle spíš. Mimo zatáčky prostě. No, jenže ono to pole, ono to jde taky do zatáčky, že no. Čekám, kdy přijde, jestli jsem něco vyvedl. To je vždycky tak. Ne, pojď sem klidně. Ajaj, jo. Hej. Mí třetí.
myslím, že by to pro tenhle Farrok mohlo jít všechno. A doufám, že se vám Farrok líbil. Jestli se vám líbí, tak nezapomeňte dát like. Komentář, pokud vás něco zajímá, samozřejmě se zeptejte, odběr. Určitě budu rád i za sdílení. A jestli vás zajímá třeba trička, mikiny, košile se zemědělskou tematikou, tak si zajděte na farmfan.cz a tam najdete samé zajímavé prostě trička, košile, mikiny se zemědělskou tematikou. Tak já se budu na vás těšit u dalšího videa a mějte se a u dalšího fanu čau.